lidi, já vás zdravím u nového videa a opět jsem u babičky. To znamená, že natočíme dalšího s kočkama. Takže, kdo je rád, že budou další kočky, tak napište do komentářů. A samozřejmě mám kamarády, co nemají YouTube channel, tak mi to pošlo zprávu, jestli se jim to video líbilo. Takže tady máme už jejich matku. Teď jdeme natočit koťata. Koťata. Tady jako destičky můžete vidět, tak to nám to tak krásně zalezlo. No, takže to už nezalezlo. Tady je druhý. Takže tady tu přede mnou utíká. A zalezlo. Tady je do nějaké kostky. Tady druhý se tu takhle líže. Takže tohle bude asi konec videa, protože jste je viděli. Takže čau, zdraví vás Adam a s Bohem.